Několik let jsem makal ve fast foodu. Fakt mě to nebavilo. Rozhodl jsem se, že chci zkusit něco jiného. Šel jsem tedy makat za hranice do restaurace. Aspoň jsem vydělával mnohem větší prachy. Šéf byl pěkný hovado, furt mě sral a často mi i snižoval plat. Po 2 letech mě bezdůvodně z práce vyhodil, tak jsem si řekl, že už na to fakt seru. Chvíli jsem fetoval, ale když mi začaly docházet prachy, řekl jsem si, že se prostě seberu a budu cestovat skoro bez peněz jako v nějakém filmu. Na cestách třeba potkám lepší možnost na práci, nebo potkám moji životní lásku, kdo ví. Nic z toho se ale nestalo. Tak jsem si v horské vesnici Kozlíkov řekl, že když budu žít poctivě, brzo zemřu na hlad. Rozhodl jsem se tedy krást. Toto je pohledem zloděje. Hej ty, nepotřebuješ něco? Ne, dobrý, já si tady nemluvím ryby, já fakt nic nepotřebuju. Na sobě nemáš ani kožich, no a tady máš $10 a utračně. No, děkuju. Tak a je čas na něco ukrást. To vypadá na sklad. To by se nehodlo, kdybych to dokázal ukrást. 3 zámky, tak mě pose. To nedám. Měl bych, tady prostě nezůstanu. Musím něco nakrást. Do mě se už se vrátit nechci. A chci být taky nechci. A nějaký slušný dům. A vyrazit dveře nejde. Rohouška. A jak nenápadný. Uvidíš. Nádhera. Kolodíkov pěkný. Pěkná vesnice, ale... Ale už jsem dlouho nic nemekat. Včera v noci byl úspěšný zločin, což mám radost. První úspěšný zločin se vždycky hodí. Nechomedlit se, to mě sere, trochu medlit. Slušný barák. Co takhle ho trošku občíhnout. To by nebylo špatné. Bože, tyhle, kdo může dlava dříněný, není hloubení, tyhle. O pěkná vesnice, ale retardivní bydlí, jo. Tak se jdeme podívat, o čem se Kozlíkově mluví. Zase chumelí. Zase budou klízet tu cestu. Pořádný sekerou nikdy nesklame. Bože, to je úplně... To je super. A tak co pak to tu máme? Bože, tolik peněz, to si snad cení zvlášť prdele. Oh my god. Povrácený z peněz. Co tu děláš, ty jsi zloděj? Hej, ne, nech mě šurne. Ne, nech mě. A už se nevrací do naší vesnice. Moje noha. Teďkom platit nové okno a... A... Zajty. Jo, mám vyvrtlý kotník asi. Jsem se tady pěkně, aspoň jsem tady pod kostelem pěkně v teplíčku a...
Hej ty, otoč se. Co, co po něj chcete? Vypadni z naší vesnice, my víme, jestli jsi ten zloděj. Já nejsem zloděj, bože, já jsem tady turista na víkend, bože, já jsem, co na mě svádíš, mám nějaký důkazy, nebo co? Jo, máme dva důkazy. Jeden, že jsem tě přistihnul zlodějně, a druhý, že máš zlomenou nohu. Ale to není zlomená noha, pane, já jsem měl jenom vyvrtlej kotník a prostě, já jsem, že jo, já jsem se ho vyvrtl tak, že, no, že jsem spadl prostě na lavce a tam jsem prostě nějak špatně naskočil a prostě se ho vyvrtl, chápete? Já nevěj. Já ti nevěřím, jsem si stopro jistý, jestli... Já prostě si dle vesnice nevypadnu, prostě polit mi jako já, prostě ne, mě nehne. Odejdi, o co ti jinak střelím a myslím já, to... Ach, no tak jo. Hodně štěstí. Ty drž hubu. Letiště po těch nekonečných planinách. Soukromé letiště, no. Doufám, že mi tady prodali nějaký list, že co to je. No, je tam někdo. Tohle je prý soukromé letiště. Bych se rád někam svezl. No, zákazník tady většinou nebývají. No, tak... Dobrý den. Co si přejete? No, já bych chtěl prostě někam odletět. Zde máte letní lístek. Jo, no, tak já se podívám. Zmrazlov je kde? Ne moc daleko, ale je to na sněžných planinách. Jo, a Sebřinkovice jsou na sněžných planinách? Ano. A Bůhavě vypadá tak draze, tak ten doufám na sněžných planinách už konečně nebude. Ne, on je daleko v džunglích. Džungli je? Ano. Super, takže Zmrazlov a Sebřinkovice jsou na sněžných planinách. Ano, proto jo. Jsou tak. No, Kozdíkov to znám, takže... No, tady máte ten letný lístek a já bych chtěl teda do toho Bulavy bude 300 dolarů, ne? Ano. Ano, a tady máte 300 dolarů, až mě tam prostě děsvese, já už jsem z toho úplně na mrtvici prostě. Počkejte, já musím natankovat. Ne, jo. Jo, tak můžu nastoupit už do toho letadla. A počkejte, můžete jít sem, já jenom chci prohledat, jestli nemáte nějaký nebezpečný. Já nic nemám, prosím vás. Prohledejte si mě. Vidím, že máte požární sekeru. Můžete hodit? Jo, mám požární sekeru. A co jako s ní? Je to nebezpečné. Může se vám něco stát. Můžete mi ji prosím dát? Ale jako... Tam stále peníze, pane. Jako já prostě... Tak mi aspoň něčím nahradte, jo? No tak. Když vám nedám tu sekeru, tak vy mě nepustíte do letadla? No jako, jo... A tady máte kuře na cestu, abyste nevyhladli a dejte mi tu sekiru. Děkuju. Tak můžete nasednout do letadla. No to mám velkou radost, no. Jste připoután? Jo, no. Tak letíme. Jo. Jaká byla cesta? O, docela ušla, no. Až na to, že jste mi čelil tu debilní sekeru. No, to máte sekeru zpátky. Jo, no. Díky, a vy tady budete taky, nebo už odjíždíte? A já musím domů za manželkou, aby se tam o mě nestrachovala. Šťastný pobyt, nashledanou. To je dobrý. Tak to tady jdu prošmínit.
A nějaký debilní dům. Co je tady? Bože, ten Buavej, to je docela krásná vesnice, taková. Taky pěkný západ slunce teda. A tady jsou nějaká, tady nějaká lavička, tak tady si posadím, než se setní. Dun dun dun. Co to bylo za retarda? Co? Jako věda lidi občas fakt nechápu. Super. No co už je tu. Tak co bych mohl tak trošku pokrást? Nice vesnička. Požární sekru taky mám. Fuj. Tak to nebylo chytrý. Asi do toho skaláru, nebo co to je, to vypadá asi nejlíp. A nikdo tam nebude spát. Ještě po otevření vrátka, tak to je super. Ne, co pak to všechno je? Jen dřevo. Bože, tady je... Tady není ani... Hovno, bože. Je tady hovno totální. Počkat, kde to jsem? Kde to jsem? Kde je Míše Cudleru a moje požární sekra? Kde? Vy rozumíte česky? Buzíci? Já umět besky. Ty? Muset být schozen do jamy smrti, kero vidět dole. Ne, prosím ne, ne, omlouvám se, můžete si ty věci nechat, hlavně mě nezabíjejte. Blda, bulej. Buzíku zasraný. Budu. Tak ty zmrde, užij si to tu, ty buzíku. Buda. Buzíci, jak jsem jim vyzral. A nějaká budka. Teď nevím, jestli to zkusit vyčeřit, protože mi tam může nezabít na místě. No, ale vlastně, když už mi všechny se stejně čovali tam ty negři, tak už stejně nic nemám. Takže kdyby mě ho zabil, tak už život stejně, jestli si moc nebudu. Jdu na to. Hej ty. Rodině? Oh, nice. Ha, buzíčku. Lano se vždycky hodí, to víš. Co pak to tu máme? Počkej. Kolik tady máš žuláčů? Jde jenom 26, děláš si ze mě prdel. Kapesní nožík se hodí. A hromada jídla taky, takže... dobrý. Tak, děkuju a měj se. Docela by mě zajímalo, kde se osadí nějaký slušný vesnic. Co to je? Kdo to je? Hej, nelejte si ze mě prdel. Jdi doprava. Ne, jdu doleva. Se mi nebude. Ne. Nalevo, je nebezpečná vesnice. Plná pěstolníků. Hrváči. Je to nebezpečný. Jdi doprava. Co to je? Doprava, říkám.
Konečně jsem tady někde ve westernu, no to co to je, jako western to teda vypadá. Co je tady? Jsem už unavený, krást už dneska nechci. Nemám žádnou sílu, jsem oslabený. Někdy bych si chtěl objednat nějaký byt salon, to ne. Dobrý den. A dobrý den, co byste chtěl? Já bych se chtěl, jestli se tady v tomhle westernu, nebo co to je, já jsem to asi špatně pochopil, jestli se tady někde prodávají, jako prodávají, ne, půjčujou nějaký domky třeba na den, nebo tak něco. No, můžeme vám pronajmout takový skromný malý domeček, jedna noc, nebo spíš konkrétně jeden den za $50. 50, ale já mám jenom 26. No dobře, tak to bysme vám vypli elektřinu a vodu, ale 26 by stačilo. Možná i těch 25. A jestli to by 20? 23. OK. Tak fajn. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Promiňte, mám trošku více drobáků, ale já fakt nic jiného nemám. To je v pořádku, já máte klíč. Jo, fajn, děkuju. Tak nashledanou. Teď pobyt, nashledanou. Jo, to nebude. No já už si myslím, že už to z krádeží bylo dost. Za zítra nebo někdy jindy. Ráno, tak si jdu zablit věci a jdu se přestěhovat jinam. Dobrý den. Dobrý den. No, víte. No, tady šerif, město Stern. Jo, jasně, tak já to zaplatím zítra, jo? Počkat, tak od kolika zítra máte čas? Tak od 5? Aha, tak od 17:30. Víš, vydržte momentík. A to, že ten hovor bude na díl, tak se zatím po mně usaďte a hned se vám budu věnovat. No dobře, tak pozítří. Jo. Hele, ale já mám pozítří oběd se starostou města, takže tak od třeba 7:00. Jo, aha, tak to máš večeři, jasný. Jo, a takže za týden máš čas, teda? Je super, takže já bych našel Buhaj nebo ty Western. No a hele, já nemůžu opustit město, ty, já jsem šerif, víš co? Pojdi, prdel, tohle, se tam vykecává hodinu. Super, nevím, nějaký koníka. Třeba tebe. Hej, ty zloděj, vrať se! Ne, ani nápad. Šulinádo. Co to? Hej! Co je, ty šulinádo? Já tě rozsekám nožem, tak.
Nice. Dobrý. Kudy mám jít? Tam, tudy. Jej. Au. To je dobrý. Město by tady někdo nemohlo být. Tady na mapě vidím to město. Ježiši. A vypadá to, že už jsem tady. Fajn. Tak jo, tak tady se někde zabydlím a tady se krást bude docela dobře. Byla to docela příjemná, ale smradlavá noc na parkovišti. Tak zkusím jít do tohoto týdly budovy. Tak. Ahoj chlapečku, nedal bys mi nějaký penízky? Prosím? No, jestli bys mi, milý chlapečku, nedal nějaký penízky? Můžete to zopakovat ještě jednou? Jestli mi nenavališ prachy, ty debile hluchej! Moment. Co se to tady děje, ty mrcho zasrano? Co? Ty mi budeš nadávat do mrchy, jo? Ty zmrde, ty vole, ty tady máš oblek a nějaký Obama, ty kreténe zasraný. Tak a dost, jdu volat policii. To je tak nádherný. Co ty kde? Co tady po mně střílíš s paintballovou uzinou, nebo co to máš tady? Co ty hajzle, vole? Nech toho, já se pro tebe postavím, jo? Zbiju tě, vole. Nech toho, nebo se tam pro tebe zajdu. Tak teď si o to řek, ty zmrde malej. Nech toho, ty kide zasraná. Tohle bylo moc. Tak co ty zmrde malej? Aha, nemůžeš dovnitř, aha. Otevři ty šulinádo, dělej. To máš za to, jak jsi mi žádal peníze. Počkej, to si ty šuly, ne? Otevři, aha. Dělej! Ty zmrde, ze mě se dát prdl nebudeš. Já ty dveře vyrazím a pak uvidíš, co se stane. No tak, vole. Aha. Ty zasrana! Paskřivko! Ne, kurva. Tak co ty zmrde? Tak, píči smrtvá. Takhle, když už jsme tady, tak už bych rovnou mohl prohledat všechno, co tady je. Trezůrek. Platební karta a 200 doláčů, to se vždycky hodí. Teď už jenom půjdu dolů. A vše spraveno, nic se mi nepravit. To je chcípak. Teď si jdu nějaký bankomaty, kdybych si mohl podívat, kolik je na platební kartě korunek. Doufám, že tam, že je bezkontaktní, ty vole. Zadejte heslo, prosím. Ty vole, tak to si poli prdel tady. Ale $200, $220 se vždycky hodí. Tady mám ještě ten klíč od westernu. To je pěkné. Zdravím vás, mé jméno je John. Určitě, když se řekne mé jméno, tak spousta z vás si nic nevybaví. Ale určitě většina z vás znáte můj příběh. Byl jsem zloděj, kradl jsem kdekoliv a kdykoliv to bylo možné.
Někteří z vás si pamatujete na případ, když jsem zabil nebohé dítě a pak jsem vykradl jeho byt. Toto všechno se odehrálo v jedné nejmenované metropoli. A hned potom na mě přišla policie a šel jsem do basy na 10 let. Teď! Už je to 13 let od té doby, co jsem zabil to dítě. A teď už tady bydlím 3 roky. Bydlím v malém domečku, který pro jednu osobu je úplně úžasný. Zdá se, že mám pohodový život, ale není tomu tak. Ještě před rokem jsem měl úžasnou práci a neměl jsem žádné problémy. Avšak teď, když mě vyhodili z práce a teď mám horší práci, tak nestíhám platit daně. Proto jsem se rozhodl pokračovat v krádeži. Měl bych s tím něco začít dělat. Asi půjdu na procházku a vyhlídnu nějaký dům, protože takhle to ale nepůjde. Já už vím, že za týden tady přijdu exekutoři, vezmu mi všechno, co mám. To ne, já to musím zaplatit. A stěhovat se nehodlám do nějakého paneláku. No, na tenhle dom radši kašlu. Sice furt mají otevřenou garáž, takže bych hned mohl ukrást například to auto, ale takový luxusní dům, ten bude mít kamery nebo nějaký zabezpečení. Já už ve vězení po druhý nebudu. No, tady další luxusní dům, to samý. By mě odpráskli hned. A sakra, já už fakt nevím. Fakt nic už nic nenapadá. Tak ahoj, já jdu nakupovat. Nedělej blbosti. Jo, to je ta rodina s urvanýma dětskama. To je ale nápad. Kdo si pro nařadí? No, možná bych měl nápad, jak odlákat toho kida, aby mě pustil nahoru. Abych si mohl nakrást hodně věcí. Doufám, že mám nějaký jídlo dole. Budu přestírat, že jsem do váška jídla. Jo, tady. Super. Jo, dám nějaký brambory k tomu. Ještě sušenky k tomu, abych toho kida zaměstnal. Tak ten mě určitě pustí, to je jasný. Ještě tady. Páčidlo. A jdeme na věc. Dobrý den. Haló? Je. Dobrý den. Dobrý den, já jsem do váška jídla. Pustíte mě dovnitř, prosím? Dobře. Máte tu rodiče? Nemám. Jo, takže vaše rodiče si objednali tady kuře a brambory. A k tomu dostanete ještě dvě sušenky jako bonus. Super. To, co tady máme. Jo. Super, co tady je. Jo. Oh, to je peněz. To je peněz. A náhledně, kde... A, ty jsi se řešil prdele. Au. Oh, ty vole, tak první krádež docela rychlá. Super, podařilo se to. Doufám, že na to nikdo nepřijde. Oh, jsem se hezky najedl. Doufám, že z té dnešní krádeže nebudu ani průsery. Protože to byla fakt úžasná. A kdo pak se nám to tam vrací? Jo. Sakra, ale co když toto dítě práskne? Třeba si všimne otec, že tam je rozmrdaný trezor a to dítě si bude pamatovat, jak vypadám. Možná si i pamatuje, že to jsem já soused. To ne. Sakra, já se toho děcka musím nějak zbavit. To jsem zase nepromyslel. Ale už je skoro noc. Seru na to, postarám se o to zítra. Jdu spát.
Ježiši. Dobrý den, co je? Dobrý den, sousede. Já jsem vás viděl. Co? Co? Kdy? Jsem nějaký zmatený, nechápu. Viděl jsem vás, jak skáčete z toho balkonu. Takže vím, že jste ten dům vykrát. Co? To si mě asi s někým pletete. Nevím vůbec, o čem tady mluvíte. Prosím vás, nehrajte to na mě. Všechno jsem viděl. A už to vyšetřuje policie. Takže no, mám pro vás dohodu. Já vás neprásknu a vy mi dáte 50% z toho, co jste ukradl. Nebo nebudete mít nic a ke všem půjdete do vězení. Vyberte si. Do prdele. Ne. Ty vole, hlavně mě nepráskej, prosím. Dokdy ti to mám dát? Do dnešního večera. Budu na vás čekat. Do prdele. Sakra, už bude za chviličku večer. Asi bych mu měl donést ty prachy. Já fakt nechci, aby mě nahlásil. Debil jeden. No, takže mám tady 4000 a 12, takže to je 5200. Seru němu přinesu jenom třeba 1100. Víc mu nedám. Za to, že mě nenahlásí, tak tomu nedám ani hovnu už. To tady bydlí. Dobrý den. Máte ty peníze? Jo, tak pojďte dovnitř, já tady nechci rozhazovat na ulici. No. Jasný. Takže tady máte peníze, ale prosím vás, nenahlasujte mě. Kolik prosím. Fakt to je? Je to 1100, protože jsem měl ukradl jsem přesně $2200, takže vám dávám polovinu $1100. To je zvláštní, nějak se mi nechce věřit, že si to ukradl tak málo. Co? Ne. To je fakt polovina. Já nevím ani, jak vám to mám dokázat, ale fakt je to polovina. Nějak se mi ti nechce věřit, takže ti ještě dávám šance, abys mi donesl zbytek. A jestli ne, tak co tě děláš? Nenapráskáš. Fajn, tak já jdu. Ne. Jak jste to, pane, věděl, že to není všechno? Jdi pro ty peníze, hned. A. Ty vole. Tak já tomu vydíračovi dám ty peníze, asi teda, já na to kašlu a mu dám polovinu. Kolikže jsem mu dal 1100, takže dohromady to bylo 4000, takže 5200, děleno dvoma je 2600, takže už jsem mu dal 1100, takže mu dám takhle. Jo, to je přesně polovina. A jestli ani tohle mi neuzal, tak mu useknu hlavu, ty vole. Hej. Už to mám, takže ty jsi nechával to 1100, takže tady máš 1000 a tady máš 500. A to už jako fakt přísám. Si myslím. A teď padej, dělej, vypadni. Ale... Vypadni a už se sem nikdy nevracej. No, i když stejně mám chuť vykrást ten dům, měl jsem se vás podívat. No, tak za pokus nic nedáš. Tak. A stejně se mi toho komunistického vydírače, jestli mě praskne, tak mu vyvraždím rodinu. A mi jedno, jaký budou následky. Já se podívám, jestli tady nejsou nějaký. Asi žádný kamery tady nejsou, tak výborný. Jsou trošku zamknutý dveře. Super, tak co tady je? No. Jídlo nechci, se půjdem nahoru. Do toho trezoru, že bych si vzal ty náhradní klíče. Jo, asi už ho odvezli, jak jsem ho zničil. Ale pěkně temný to tady je. Na balkóně. Nic není. Co je tady? No. Je to tady docela strašidelný.
Hele. Zdá se mi to, nebo se mi to nějak nezdá? To vypadá zajímavě. Pod tím něco je, to vidím. V tom bylo nějaké jídlo. To si děláš prdel. Tak to je ten člověk, asi nebude moc chudej. Co si dáš, prdel? To musím rychle zazdít. Rychle to dám do pořádku. O tom se nesmí nikdo dozvědět. To všechno prodám. A odstěhuju se a nikdo mě vědět nebude. Ten se s tím nesere. Do hajzlu, ty vole. Sakra, jak to vezmu s sebou všechny ty věci, co tam byly v tom sklepě, ty vole. Jo, ale musím to stihnout, než bude svítat, protože jinak ty vole se tam se zjistí, že se tam někdo otevřel a bude to úplně v hajzlu, ty vole. Ty vole, zkusím zajít za Patrikem, ty vole, ten určitě bude nějaký krumpáč nebo tak, ty vole. Doufám, že nebude spát, kurva, vole. Kolik je hodin do piči, no ty vole. Ty vole, ještě tam svítí, takže tam doma určitě bude. Tebe brzo už zapadá měsíc, kurva. To stihnu, ty vole. To stihnu, nebo jsem fakt hajzlu už, ty vole. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Tak sorry, já děkuju teda, to zítra odnesu zpátky. Ty vole, tak akorát, vole. Beru jídlo. Na cestu, už se sem nikdy nevrátím, to je půjdu do hajzlu, vole, prodám to, prachy se taky budou hodit. Ještě něco mám nahoře, ale asi nic, no. Tak jo. Klíče nechám, vole, v hajzlu, to je jedno. Ty potřebuji nejvíc. Pojedu, ty vole, někam na Bahamy, tam to selnu, ty vole, a budu jak Viktor Koženej, vole. Do píči. Kurva. Dobře. Tak tohle už je opravdu můj konec. Vždycky ten zlej, co dělá něco proti společnosti, bude jednou zastavený. Já unikal spravedlnosti celkem dlouho. Cestoval jsem po světě, jen jednou mě zadrželi, ale to se mi podařilo utéct. Pak jsem sedl zpátky do normálu, ale zase nepopadla chuť krást. Přeci jenom je to nejrychlejší a nejúčinnější způsob výdělku, obzvlášť když máte velké hovno. Ale dostal jsem to, o co jsem si několik let zahrával. Když jsem těžil luxusníkovi ve sklepě, tak do domu vtrhla ozbrojená zásahovka. Samozřejmě, že ten dům byl hlídaný. Je to moje chyba, že jsem takový vylízaný kokot. Skončil jsem s doživotím, ale až úřady zjistí, že mám na krku i několik vražd, půjdu viset jako Ursula von der Leyen. Co čumíš, ty mrtko?